za tebou. Takže OK, let's go, já vás vítám u dalšího videa, teďkon jsme tu na Arctic Combat na hra na mapě Downtown. Omlouvám se za lagy, ale je to prostě nezbytný. Tyjo, tady normálně dva stojí, jak kokotí, tyjo. Normálně. Já jsem v epicentru nějakých výbuchů. Artilérie. Oh. Nepřestříhám, na to jsem moc línej. Máš kilo nože. Dobrý, jeden. Nemusel nikdo odsnipit, jo. Musíte vystřetný obranu. Dá se... Jo, Top Gun mě sundal, a.k.a. Kevin, takže... Kevine, docela ti gratuluju. Dobrý. Tak, určitě. Já mám strašný lagy. Ty vole. Tak to mě máš ten duštol, já taky. Takže zabíjenom tenhle hráč. Ou. Přišel jsem mu na pomoc. Ty vole. A tohle toto jsou úplně krásný pouliční boje, ty jo. Mám asist. Já si vezmu svýho miláška. Budem si... Hele, budou si hrát na osvícence. Aha, nebudou, škoda. Jo, Top Gun, než to vy. Hajzle. No, to si zabil mě. Toho za kulometným hnízdem, co? Grás, vole. Honza. Do prdele! OMFG. Ty vole! Ty, já se jdu krejt, protože jsem přímo uprostřed artilérie. Takže tohle toto je takový menší challenge, jestli tohle přežiju, tak opravdu tyho skills. Tla artilerická puma, tyjo, a normálně... Oh. To těsně jsem jí uhnul. Oh. Aha, dobrý, tak už jsem neuhnul. Kejte se, kluka. Dobrý, jednoho jsem vydal. Jednoho mám.